ředitelka městské knihovny Tábor. Dívej. Je členka takového přírodního hnutí, což jsou buď skauti nebo pionýři. Skauti. Je zajímavé, že v českém knihovnictví je hodně lidí na vysokých pozicích ve skautech. Je tady někdo vás taky skaut? Jo, dívej, to jsou skauti. A víte, že, víte, co je? To? Ne, jako je. Zalabování, malej potká velkýho. Slyšeli jste někdy, že skauti malej potkává velkýho? Jo, já nejsem skaut, ale tuším, že je to tak modeleno. Nepotkávají malý velkýho? Ne, dobře, tak ne. Ne, oni si dávají podávat, jestli levo, můžu, i když nejsem skaut, si s tou podat ruku. A no. A vidíte, co tam dělá s tou rukou? To je právě, že malej chrání velkýho, ne potká. Jsem maličko připral, anebo, ale, prosím, je to leze, no. No nic, zpátky ke mě, to je důležitá. Je to prostě ředitelka, je to skautka, je to hrozně zajímavý člověk, je v sexu. A my jsme ji pozvali, aby nám tady něco čtvrt hodiny řekla. Úplně bez nějakého dalšího zadání, je to tak? Prostě, co má na srdci, slíbili jsme, že zavřeme dveře, že ji neutečete, tak Eva, paní ředitelka. Dobrý den, děkuji za pozvání na Infokon a Petrovi za milé představení. Jak říkal, jmenuji se Eva a jsem z Tábora. Jsem velký táborský patriot. A mám to štěstí, že v současné době v nejkrásnějším městě na jihu Čech můžu pracovat v knihovně a dokonce na pozici ředitelky. S tou rolí se zatím poměrně těžko, ale radostně zžívám, zhruba, respektive úplně přesně od února letošního roku. To zžívání mi občas přeruší různé historky. Jedna z nich se stala relativně nedávno. Do kanceláře vstoupil mladý muž. Já, když jsem to pro mě někde vykládala, tak se mě někdo zeptal, a jak moc mladý byl? A já říkám, no tak zhruba asi jako já. Ale pak jsem objektivně musela přiznat, že byl o 10 let mladší než já. A ten mladý muž začal. Dobrý den, prosím vás, já jsem o vás slyšel, že jste taková nakloněná. A teď vytřeštil oči, podíval se na mě po té kanceláři, mávl rukou a řekl, ale já hledám ředitelku tady toho všeho. Tak jsme na sebe chvíli hleděli, vysvětlili jsme si, že je to opravdu jako správně. On dokončil tu větu, že slyšel, že jsem nakloněná literatuře a požádal mě o představení svého literárního dílka u nás v knihovně. A já jsem se ho poté ptala, co ho tak jako překvapilo, proč najednou nejistil, že mluví s ředitelem tady toho všeho. A on se přiznal, že čekal, že potká někoho daleko staršího, daleko přísnějšího, někoho, kdo bude vypadat upjatě a kdo nebude mít chuť si s ním tykat a podobně. Musím se přiznat, že s takovými, řekněme, předsudky se na tom, já často říkám malém městě, přestože Tábor je druhé největší město v jižních Čechách, setkávám celkem často. Tak, když jsem se Toma Boudy ptala, o čem bych tu měla mluvit a trochu jsme to ladili, to nezadání, tak jsem si řekla, že bych vám chtěla povědět především o tom, jak mě studium a dosavadní praxe na tuhle roli připravila, ale především o takových mých 3 zjištěních za ten 3/4 rok a o tom, jaký přesah by to mohlo mít pro vás jako pro studenty knihovnictví a informačních studií. Já jsem zhruba relativně dávno, zhruba před 10 lety, dokončila studium 2 zajímavých oborů. Jeden byl z mého pohledu sice roztomilý, ale velmi nepraktický, a to bylo studium archivnictví. A dlouho jsem si myslela, že budu pracovat v archivech, že se prostě někam zavřu a budu bádat nad strašně skvělými materiály, pokud možno z 20. století a z období 50. let a úplně na všechno přijdu.
Ale praxe mě naučila, že budu především lepit štítky na fondy JZD a podobně. A že k těm velkým věcem se dostanou opravdu skvělí archiváři a na to, že je to pro mě příliš uzavřená práce. Následně jsem se dostala, nebo jsem začala studovat informační studia a knihovnictví v Praze. Vždycky jsem říkala, že ten obor je skvělý, ale ne pro mě. Pro mě ten obor byl příliš technický a nenacházela jsem tam to, co jsem hledala, ale umožnil mi setkávat se se spoustou skvělých lidí a ty pro mě byly velmi inspirativní. A jsem ráda, že máte ty příležitosti se setkávat jak mezi sebou, tak s ostatními lidmi. Pro mě tou klíčovou osobou pro to, proč se rozhodnout pracovat v knihovnictví, byla úžasná anglická dáma Sylva Shimsová, která mimo jiné je také skautkou, která v roce 1948 zhruba ve svých 16 letech emigrovala do Londýna s rodiči a tam se stala knihovnicí. Po roce 1989 jsem často jezdila a pomáhala českým knihovnám udělat nějaký krok vpřed, především s automatizací. Jednoduše ta stará anglická dáma, velice korpulentní, chodila knihovnice učit, jak zapínat počítače a velice láskyplně mluvila o tom, jak je vděčná, že může být knihovnicí. A ten její lidský projev mě přesvědčil, že je to to, co chci dělat. Já jsem po studiu začala pracovat v městské knihovně v Praze, kde jsem se postupně věnovala dvěma velkým a šíleným projektům, které zhruba odpovídaly tomu, o čem nám na UISKu mluvili, že budeme dělat, a to bylo odborné knihovnictví. Nejprve jsem dostala za úkol v podstatě vidlema přeházet velké hromady něčeho, čemu se říkalo povinný výtisk periodik. Měla jsem za úkol vymyslet systém a pokud možno službu pro čtenáře, která by respektovala literu zákona a archivní povinnost a zároveň prostě nabídla tu spoustu tisíců titulů od deníku přes magazíny až po zpravodaj vydávaný jednou ročně Holubáři z Horní Dolní. A tahle věc mě nesmírně ubila. Já jsem tehdy o tom, že mě ta věc nebaví, se s nikým nebavila. Měla jsem pocit, že moji nadřízení mají spoustu práce a jednoho dne jsem přišla s výpovědí a říkám, tak tohle prostě ne, protože tady dělám úplně zbytečnou věc, která ty čtenáře nezajímá a v žádném případě. Byl to prostě zásadní krok, protože ta moje nespokojenost vedla k tomu, že mi naložili ještě větší věc a začala jsem se věnovat digitalizaci, což do dneška považuji za velmi odvážný krok svých nadřízených, za což jsem jim velmi vděčná. A 3 roky jsem řešila projekt HISPRA jako, je to zkrátka historická pragenzia. V městské knihovně v Praze jsem byla asi 8 let a za celou tu dobu jsem se nedostala do služeb. Což přesně odpovídalo tomu, o čem mě na vysoké škole říkali. Vy jste ti vysokoškoláci a vy se k lidem nedostanete, vy prostě děláte ty speciální úkoly. A já z toho byla relativně nešťastná, tak jsem z toho kompenzovala nějakými sobotními službami u informačních bodů na Mariánském náměstí. V knihovně v Praze jsem skončila takovými různými, z různých důvodů, spíše osobního charakteru a odstěhovala jsem se zpátky do Prahy, teda do Tábora, pardon, a měla jsem možnost věnovat se rok něčemu, čemu jsem říkala knihovnice na volné noze. Pracovala jsem pro jednu IT firmu, která vyvíjí knihovní systémy, nějaké věci na zakázku, trochu jsem učila. Bylo pro mě hodně zajímavé dostat se do toho komerčního prostoru a vyzkoušet si, jaké to je být prostě zaměstnancem, pracovat sám na sebe. To, že jsem se dostala na místo ředitele, je náhoda v tom smyslu, že jsem nečekala, že bude výběrové řízení. Nikdy jsem se na něj cíleně nepřipravovala, ale přišlo mi, že by bylo škoda to neskusit. A ono to vyšlo. Mám knihovnu, která je v bezvadném stavu. Je všichni, jak já říkám, jsou tam na značkách, vědí, co mají dělat. Mám úžasný fond a relativně dobrou podporu města, ale přesto té knihovně něco chybí. Já jsem se loni účastnila úžasného semináře Adama Hazdry o designu služeb a následně jsem tou knihovnou chodila a říkala jsem, ještě než jsem byla v té funkci, a říkala jsem si,
Jasně, jasně, tady ty popisky na regálech, to je úplně scestný, to se musí dát víc doleva, doprava, napsat jinak, proč o téhle službě neříkáme. A teď tam chodím jako ten ředitel, jakoby jasné je mi to pořád, ale to uvádění v praxi s tím týmem konkrétních lidí, s těma dalšíma okolnostma, tak snadný úplně není. Já jsem slíbila nějaké tři konkrétní zjištění za ten tři čtvrtě rok. První je jedno, o které jsem mluvila i s některými z vás, se studenty a třeba i s Petrem Škyříkem, a to je, že já jsem ve funkci ředitele prvně za, řekněme, 8 až 9 let v knihovnictví viděla, co to znamená malá vesnická knihovna. Mě první týden vozili po našich 101 knihoven, které táborská knihovna metodicky vede, a mě padaly oči z důlku, protože já jsem do té doby na všech exkurzích, stážích, recipročních pobytech viděla krásné chromované knihovny v Praze, ve Vídni, v Berlíně, v Brně, všude možně. Ale nikdo mi nikdy neukázal na tři police v zakouřené místnosti nad hospodou v Horní Dolní u rybníka Svět a neřekl mi, tohle je naše obecní knihovna zapsaná na Ministerstvu kultury, kde máme knihovníka, internet a 2 hodiny týdně sem chodíme otvírat. A jsme pyšní na náš fond o 100 kusech z 50. let a vykazujeme 10 čtenářů a 30 výpůjček ročně. Mě hrozně překvapilo, že mi to nikdo za těch 10 let neřekl, že takové knihovny existují. A že prostě všechny knihovny nejsou sexy, mají k tomu nakročeno velmi vzdáleně a nejsem si jistá, že se to během několika let změní. Pokud byste šli někdy na výlet, tak vám doporučuji se na nějakou takovou malou knihovnu podívat a jenom když budeme mluvit o tom, co je třeba mít na zřeteli i to, že například v okrese Tábor je 102 knihoven a pouze 15 z toho se blíží té představě, jakou jsem měla já, když jsem vyšla školu a odešla z knihovny v Praze. Druhé moje zjištění je, že táborská knihovna, která v uvozovkách pouze půjčuje knížky, je naprosto ideální pro její uživatele, kteří nic jiného nechtějí. Dělali jsme průzkum uživatelské spokojenosti a když to shrnu, tak ty lidé nám řekli, nic neměňte, jenom si ukličte záchody. To bylo prostě zásadní zjištění z toho, co by mohla táborská knihovna změnit. Když jsme se ptali dál, tak podle mě jde o tu potíž, že ti lidé nemají nápad a nevědí, co by mohla knihovna nabízet. Myslím si, že to je i ve vašich rukách a v rukách nejenom studentů knihovnictví, ale všech studentů vysokých škol. A ve chvíli, kdy se studenti z univerzitních měst budou vracet k sobě domů a budou mít ty požadavky na služby, které se během jejich studia staly standardem, tak velmi těm malým městům pomůžou, nejenom knihovnám. Ale je velmi těžké přesvědčit zřizovatele a zaměstnance o to, posouvat služby, knihovny někam dál, když ty lidé to prostě nechtějí. A poslední moje zjištění je, že ředitel je strašně sám na rozhodnutí, na řešení problémů, sdílení radostí, přestože máte přátelské vztahy se svými zaměstnanci, tak já jako velkou potíž zjišťuji, že se se mnou málo kdo baví, že se se mnou málo baví i praktikanti, studenti a velmi těžko se odpovídá na mé dotěrné dotazy. Tak moje prosba na vás je, pokud budete chodit buď jako uživatelé nebo jako praktikanti do jakýchkoliv institucí, hodně se bavte se svými nadřízenými a dávejte jim zpětnou vazbu. Mně v tomhle velmi pomáhá zmiňovaný spolek, nejen těch zelených skautů, ale skupiny knihovníků Sex a doporučuji vám navazovat navazovat vztahy mezi sebou, sdílet svoje
radosti a strasti a jednoduše komunikovat. Tak, děkuji za pozornost.